Krásný den, milí diváci. Vítám vás dnes ve studiu s velmi zajímavým a milým hostem. A tou je paní Ivana Rajsiglová. Ahoj, Ivanko. Ahoj, Adriánko. Ty jsi velmi inspirativní žena a přišla si nám sem říct hlavně svůj příběh, který není asi úplně příjemný, když ho zažíváš, ale co jsme se tak spolu v zákulisí bavili, tak si říkala, že ti to moc dalo do života. Chtěla by si nám říct, co se stalo? Ano, moc ráda vám to řeknu a právě bych ráda tím povzbudila další ženy tímhle svým příběhem. Vlastně před 4 rokama na MDŽ jsem rodila mrtvou holčičku v 8. měsíci těhotenství, 8 hodin. A byl to, řekla bych, tohle byl takový můj předěl v tom životě, kdy do té doby jsem si prožívala různé věci a právě bylo to takové, řekla bych, probuzení, abych se probudila a začala žít a začala si zpracovávat ty svoje strachy, bolesti, stresy, abych opravdu začala žít. Kdo to nezažil, tak asi nepochopí. Řekla by si divákům, co se v tobě odehrávalo, nebo co všechno se s tím spustilo? Když se to stalo, tak poprvé jsem totálně nechtěla uvěřit, že to je pravda. Že vlastně ve mně je mrtvé dítě. Vůbec měla jsem pocit, že to je nějaký sen, ze kterého se musím probudit. Pak vlastně ještě ten den jsem šla na porod, který mě vyvolali. A já pořád jako nechtěla uvěřit tomu, že se to děje. Protože jsem si říkala, musím se probudit. Ale neprobudila. A vzpomínám si, jak tenkrát, to byla obrovská bolest, teda psychická i fyzická. Ale chodili ke mně takové chvilky klidu. Protože jsem prosila tenkrát Boha, ať mi pomůže. A on opravdu ke mně chodil a přinášel mi v té bolesti chviličky klidu, v kterých jsem si mohla nějak odpočinout. A jako potom tam probíhaly různé věci, vlastně od nepřijetí vlastního těla, obviňování toho sama sebe, že za to můžu, obviňování okolí. A procházela jsem, opravdu tam prošly všechny možné emoce mnou. Co ti nejvíc pomohlo? Co mě nejvíc pomohlo? Hodně mi pomohlo, když jsem si uvědomila, že mám dvě živé a zdravé děti, kvůli kterým tady musím být, o které se musím starat. A pro které tady musím být, jako ty nepotřebovali mámu, která prostě je nefunkční. Takže to mi hodně pomohlo. A rozhodnutí, jako fakt se rozhodnout, že chci být šťastná. Bylo to těžké, ale přišlo to, v určité době to přišlo, že jsem se rozhodla, že budu šťastná. Nebylo to hned, pak teda to byla dlouhá cesta k tomu, aby to tak bylo. Musela jsi dělat nějaké konkrétní ještě další kroky, jak jsi se rozhodla, aby jsi byla šťastná, tak to asi není jen tak? Není, co určitě. Co ti potom pomáhalo na té cestě? Co mi pomáhalo? Já hledala tu pomoc, že jo? Já hledala... A tam je teda důležité to rozhodnutí a pak už, když hledáte nebo jste připravení, tak ti pomocní anděle přicházejí. Takže já měla třeba paní na telefonu, se kterou jsme každý týden nebo velmi často si telefonovali 2-3 hodiny, dělali jsme spolu nějakou terapeutickou práci, jako řekněme, až rituály, tak tam mi v tom začátku hodně pomohla. Hledala jsem tu pomoc opravdu všude možně. V kineziologii, na kineziologii jsem taky byla na odblokování, to mi taky, řekněme, v tom prvopočátku pomohlo. Bachovy esence, kameny, opravdu jsem to hledala všude možně. Hledala jsem teda hodně i příběhy žen. Hodně jsem potřebovala slyšet někoho, komu se to stalo taky. Jo, a hledala jsem příběhy, hledala jsem ty ženy, abych potřebovala jsem jakoby tu nějakou sounáležitost. A moc mi to teda tenkrát chybělo. A proto jsem se i rozhodla, že s tím půjdu ven, aby ženy viděly, že jsou i takové ženy, protože vím, že hodně žen je zraněných, jo, že přišly v různých fázích toho svého těhotenství o děťátko a ty ženy jsou hodně zraněné. A my potřebujeme vědět, že někdo to zažil
že v tom nejsme jako sami. Takže co mi pomohlo? No, tak tyhle věci mi pomohly hodně. Když se teďka na tu situaci podíváš s odstupem, jak dlouho už je to 4 roky? 8. března to budou 4 roky. Když se podíváš s odstupem, co ti tahle situace přinesla? Nebo jak tě změnila, tebe konkrétně? Přinesla mi hodně. Jako co nejvíc vlastně v téhle situaci hledám sílu, když se něčeho bojím a já v tom životě měla spoustu strachu, ze kterých se učím vycházet. Takže když se něčeho bojím, jsou tam ty strachy, stresy a různé další věci, tak si řeknu, Ivo, zvládla jsi tady to, prostě máš tu sílu zvládnout cokoliv. Takže tohle to mi dalo asi nejvíc. Začala jsem víc si pátrat v sobě, proč se různé věci dějou. A že je potřeba taky zaměřovat tu pozornost na ty pozitivní věci, ne na ty negativní. Já ti chci poděkovat za odvahu, se kterou jsi sem přišla. A odvahu, se kterou to říkáš i všem divákům, asi divačkám. Moc si toho vážíme. Asi to není jednoduché, ale... Já bych opravdu byla moc ráda, kdyby to, že nám pomohlo, že v tom nejsou sami. Ale teda zjišťuji, já si dělám takový, řekněme, svůj osobní průzkum a já zjišťuji, že těch žen je mnohem víc, než jsem si myslela. A myslím si, že to je i takové jakési tabu v naší společnosti, že se o tomhle moc nemluví. A já bych ráda o tom víc mluvila. Víc to třeba i si promluvila s těma ženama, které potřebují. Snad to nebude moc osobní otázka, když tak se omlouvám, ale to těhotenství probíhalo normálně? Jako bylo miminko zdravé, nebo už tam bylo něco úplně ne v pořádku? Vlastně já jsem docela, já už nevím přesně v které té fázi, ale dozvěděla jsem se, že Anička se jmenuje, že je nemocná, že má Downův syndrom. Já nechtěla teda moc chodit na ty vyšetření, ale podle nějakých rentgenů se to zjistilo, tam byly nějaké znaky toho. A já kolem sebe slyšela dost často, jako Ivo, necháš si to miminko vzít. A já nechtěla. Pro mě by to bylo prostě nepřípustné. Já si ji chtěla nechat i za tuhle cenu a že se o ní postaráme. Ale Bůh to chtěl jinak a prostě v 8. měsíci odešla, takže nebyla zdravá. Vlastně i její pupeční šňůra nebyla v pořádku, pak ona byla několikrát překroucená. Vlastně na té pupeční šňůře je nějak povolený jeden zákrut a my jich tam měli 7, ona jich tam měla 7. Vlastně, takže jich tam přestala jít výživa do toho jejího tělíčka a ona se v bříšku teda utopila. Ona se nakonec i nadechla a v bříšku se utopila. Mně se o tom noc předtím zdálo. A stejně to byl šok a ráno. Hmm. Já jsem popravdě ten první den, já si to nechtěla jako přiznat, že se něco děje. Nebo že se tam nic neděje. A tak jsem do něj jako šťourala a říkala, jako, že čekala jsem furt nějaké ty pohyby a nic. A on měl syn zrovna narozeniny. A já si to nechtěla přiznat, že tam něco děje. Ale druhý den jsem teda šla k lékaři a tam mi řekli, že teda nežije. Pátrala si potom, proč se to stalo, jakoby z nějakého duchovního hlediska? Proč se ti tahle situace přihodila? V mém případě, já si myslím, že u každé ženy je to jinak. A v mém případě jsem přesvědčená o tom, že teda že mě měla Anička probudit. Právě, že jsem žila život, který, řekněme, byl i v různých těch, byly tam ty různé strachy, stresy, deprese. A měla jsem se probudit, měla jakoby, já říkám, umřít ta malá holčička, ta malá Ivanka ve mně a probudit se žena. Probudit se to ženství. Změnilo se ještě něco v tvém životě? Co tam bylo vlastně důležité, tak proč jedna z věcí, proč třeba i ta Anička nechtěla přijít do toho našeho života, protože vztah, který jsem měla s tehdejším mužem, tak nebyl úplně... Vlastně řekla bych, že jsme si čím dál méně rozuměli.
Paradoxně se to teda teď, je to 4 roky, se to hodně zlepšilo a krásně teda probíhá výměna dětí, nejsme spolu, ale vlastně jsem se naučila i s ním víc komunikovat a řešit to, co je potřeba ohledně dětí, ale uvědomila jsem si, že není dobré přetrvávat ve vztahu, který nefunguje. A máš od Aničky ještě nějaké zprávy i teď po těch 4 letech? Nebo jste vůbec po celou tu dobu spolu nějak v kontaktu? Já ji cítím, kdykoliv chci. Prostě ona tady je se mnou. Já s ní slavím narozeniny, někdy to jako, že i s dětma, jako my o ní mluvíme. Já prostě kdykoliv na ní pomyslím, tak je se mnou a já jsem za to šťastná. Opravdu, jako já teď můžu říct, že když si vzpomenu, je tam úsměv, je tam prostě tam taková čistá láska, že je v nebi, to nevadí, prostě ona je se mnou. Pomáhá ti? Pomáhá mi vlastně, dodává mi tu sílu, když potřebuju. A jakou ti přišla otevřít cestu? Přišla mi otevřít cestu ženství. Vlastně já jsem celý život, nejenom tenhle, určitě mnoho dalších, spíš kotíhla k tomu mužskému, řekněme, principu. Hodně jsem v té hlavě a opravdu si díky tomu, vím, že si díky tomu mám otevřít to ženství, tu intuici, tu tvořivost, vlastně tu tvořivou sílu, kterou v sobě má každá žena. A radí ti třeba, co máš dělat, jaký krok další podniknout? To ne, to mi neradí. Takže je to na tobě? Je to na mě. Chtěla by si divákům něco říct, něco vzkázat, nebo něco s nimi ještě sdílet přímo? Já bych chtěla vzkázat ženám, aby se nebáli, aby vycházeli ze svých strachů. Já to třeba dělám teď mnohdy tak, že když mám z něčeho strach, tak jdu přímo dovnitř. Už zjistila jsem, že nejde chodit kolem. Prostě ono se to nevyřeší, když chodím kolem. Takže jít přímo dovnitř do toho strachu a on se pak rozpustí. Takže bych chtěla vzkázat těm ženám, aby si řešili ty svoje záležitosti, aby dbali na to svoje ženství, aby o sebe s láskou pečovali. To je taky jedna z věcí, která mi hodně pomohlo. Že jsem byla zvyklá se nějakým způsobem jako natírat, mazat, pečovat o sebe. A to mi pomohlo vlastně, když jsem nenáviděla to svoje tělo v té době, že jsem se musela sama sebe dotýkat. A vlastně já jsem se prohladila k tomu, že jsem se začala mít ráda. Takže bych chtěla vzkázat ženám, aby se měly rády. Ať už mají velký zadek, velké uši, ať se jim na sobě nelíbí, ať se vám ženy na sobě nelíbí cokoliv. Prostě jste tady jedinečné a mějte se rádi za všech okolností. Děkujeme. Děkuju za všechny ženy, které toto uslyší. Ivanko, tobě se otevřela i ještě další cesta. Nevím, jestli životní, ale pracovní, je to tak? Ano, i pracovní. Souvisí to právě s tím ženským zdravím. Ano, mně se to právě hezky jako skládá v tom životě. Když jsem se otevřela tomu, že budu s tím svým ženstvím něco dělat, tak se mi to začalo skládat a já jsem si nikdy dřív neuvědomila, jak je důležité pečovat o ženské zdraví. Tím myslím jako třeba intimní partie, hlavně intimní partie. Vlastně sama jsem si prošla mnoha potížemi, které jsem si myslela vlastně, že to je normální v tom životě ženy. Ať už to bylo téměř rakovina děložního čípku, výtoky, svědění, pálení. Já si myslela, že to k tomu patří, ale teď vím, že ne. A právě díky Tiande, kde máme unikátní program pro ženy, který je postavený i na základě tradiční čínské medicíny, tak vlastně jsem se naučila i o ty intimní partie s láskou pečovat. A vlastně tam máme fantastické zaprvé teda vložky, až bylinné obklady, některé jsou už až opravdu jako terapeutické. A taková úžasná bylinka je tam Angelika čínská. Jo, to je taková, jako bych řekla, nejvýznamnější bylinka, která je důležitá v tom, že ona dodává do toho ženského těla fytoestrogen
A my ten estrogen potřebujeme. On je vlastně kolísá v tom různém věku té ženy, takže od nějakých prvních měsíčků bych řekla, že je tam potřeba a zastává tam významnou funkci až do konce života. Takže tuhle bylinku tam máme a ona dělá fakt úžasnou úlohu. Dokonce jsem vyčetla, že kdysi na východě tuhle bylinku snesl na zem anděl, aby se léčil mor. A pak se s tím léčily právě různé ženské potíže, ať už ty záněty, prostě různé ženské potíže. Je něco, co by si doporučila určitě každé ženě, jak začít? Jak začít pečovat o sebe, celkově o sebe? Z mého pohledu je potřeba pečovat o sebe jako o celou ženu. Jo. Právě tím, že se dotýkáme sami sebe, ať už je to obličej, tělo, intimní partie, tak tam vzniká ta láska. V produktech je hodně obsaženo koloidní stříbro a třeba i tea tree. Z jakého důvodu? Koloidní stříbro, tea tree, to jsou takové dvě úžasné věci. Oni jsou vlastně hodně antibakteriální, oni ničí různé ty mikroby, parazity, záněty a pomáhají tomu, aby se třeba i do těch intimních partií ženy nedostávaly tyhle ty věci, které tam nepatří a čistí. Takže když třeba mám nějakou potíž, tak si koupím, dejme tomu, vložky a mám vyhráno? To ne. Chtělo by to jako, každá, je tam víc těch věcí a každá má nějakou svoji úlohu, řekněme. Co já teda používám a doporučuji i svým ženám, tak používat intimní gel právě s tím koloidním stříbrem, tea tree, šalvějí, heřmánkem. A používat menstruační vložky nebo vůbec vložky, které se u nás dělí na intimní, menstruační a terapeutické. A ty teda doporučuju plus teda čaje. Jo, máme úžasný čaj jak pro ženy, přímo pro ženy, pro muže a další nějaké detoxikační. Ona ta detoxikace je taky velmi důležitá, aby jsme zbavovali tělo různých nežádoucích věcí. A taky volupta. Volupta je tam fantastická, která teda je určená na lepší sex pro ženy, což taky patří k tomu nějakému ženskému zdraví, ale je úžasná i v tom, že ona pomáhá zpevňovat to pánevní dno a díky oxidu dusnatému nebo L-argininu, který produkuje oxid dusnatý, tak vlastně ty cévy, žíly jsou průchodnější a tím pádem vlastně se tam dostává proudí lépe krev, tam, kde je krev, tam je energie, tam je či a pomáhá to třeba i při inkontinenci. Ty jsi zmínila slovíčko detoxikace. Tady bych se trošku chtěla pozdržet, jestli by ti to nevadilo. Začala ty jsi se potom tvém probuzení, jak jsi to hezky nazvala, víc detoxikovat, víc se starat i o svoje tělo, nejenom hlazením a péčí jako o vnějšek, ale péčí i o vnitřek toho těla? Určitě, vlastně detoxikace, já moc ráda teda provádím očisty. Je to důležité, jak na té fyzické úrovni, kde taky vlastně máme na podporu detoxikační náplasti, které pracují, oni jsou úžasné, oni pracují, když my spíme v noci, detoxikační čaje, protiparazitní program, očista jater, vlastně ty jande, vychází z tradiční čínské medicíny, tak to podporuje všechny ty orgány a každé to období má svoje a vždycky v tu dobu zaměřujeme na očistu toho daného orgánu, nebo on je tam párový vždycky orgán. A ona očista, podle mě je velmi důležitá, jak ta vnitřní, tak té hlavy, tak toho vnějšího prostoru. Ono to všechno spolu navzájem souvisí. A já to vidím i u sebe vlastně, když čistím ten vnitřní prostor, tak se to opravdu projevuje i venku. Jo, ono je potřeba čistit všechno, ať už jsou to maily, ať už jsou to vztahy, prostě všechno nám to, myšlenky, ty bych řekla asi úplně ze všeho nejvíc. Ale velmi ráda teda čistím to tělo, to je takový, řekla bych, můj koníček až. Máš nějaké tipy? Ano, já se teda, teď je období ledvin, takže já tam velmi ráda posiluju ledviny čajem, trávy Altaje, nebo teď nově vrbovka, která je na ty ledviny. A náplasti Jaošen Forte, které podporují ledviny.
Ty ledviny bych řekla, že jsou takový, nechci říkat nejdůležitější orgán, ale velmi důležitý orgán. Vlastně my na začátku svého života dostaneme nějakou energii do těch ledvin, už, kterou nám předávají i naši předci. A my tu ona postupně vlastně ubývá v tom životě. A jakmile dojdeme na konec té energie, tak je konec toho života. Ale my tu energii můžeme nějakým způsobem i doplňovat. A já ty náplasti a Ocean Forte používám velice moc ráda. Protože když se cítím i ráno slabá, tak si je nalapím, dělám si ráda kůry. Právě většinou to děláme v nějakých kůrách týdenních, desetidenních, čtrnáctidenních. To už potom se řeší individuálně s každou tou ženou, případně mužem. Ledviny, voda, city, emoce, ano. To všechno spolu souvisí. Ano. O ty ledviny je potřeba se fakt starat, jako důkladně. A taky to souvisí s tím ženstvím. Vlastně, když nejsou v pořádku ledviny a jsou tam hodně ty strachy, stresy, tak se to přidává vlastně na ten reprodukční systém. A takže za mě teda o ty ledviny je potřeba se starat. Pak se vždycky těším teda na detoxikaci jater. Ty přichází, když nám začne všechno jako zelenat. To mám moc ráda a ty jatra jsou taková největší čistička v našem těle a je potřeba se taky o ně s láskou starat a pečovat, takže to moc ráda, takže tam zase nějaké čaje s ostropestřcem a detoxikační náplasti na ty nožky, které pracují. Oni ty náplasti pracují v noci, když my spíme. To je takový generální úklid vždycky na jaře. Ano. Jak emoční, tak v nás, tak i těle, že jo? Určitě je vhodné to podpořit stravou. Jo? Vypustit třeba ty mléčné výrobky, nebo omezit nějaká bílá mouka, cukry, to bych chtěla omezit. A to tělo se tak krásně nastartuje na to jaro. A když tyhle ty detoxikace očisty děláme průběžně, tak vlastně máme tu energii pořád. Je něco, co by si vzkázala? Teďka tady sedíš vedle mě a máš už nějaké znalosti, vyvinula se, došla si dál na té cestě. Je něco, co by si poslala zpátky do té doby? Co by ti třeba pomohlo v tu chvíli? Já bych na tom stresu. Ten stres bych tam jako hodně na něm pracovala. Ty stresy, strachy na tomhle. No. Takže jako něco v tom smyslu, že nemá smysl se stresovat? Nemá smysl se stresovat, mnohdy bezdůvodně, že jo, často. Já to teda dělám taky, učím se z toho vycházet ven, že se držíme nějakých situací, které byly, ale už nám v něčem nepomůžou třeba, ale jsou zbytečné. Se strachujeme zbytečně toho, co bude. No, takže na tohleto. Ty máš i vlastní svoji tvorbu, máš webové stránky, kam píšeš články? Ano, já píšu články, které najdete na rajsiglova.cz. Je to takový vlastně blog pro radost, kde píšu, řekla bych, že je to takový můj trochu deníček, kde píšu o tom, vlastně chtěla bych, aby ženy, když tam přijdou, aby si prostě dali v klidu kávičku, čaj a početli si. Třeba píšu, jak jsem byla v Egyptě s Tomem Worlem. Jak je důležitý dech, vlastně jak je důležité zastavit se a jak jdeme k té jak bychom měli k té spokojenosti. Občas nějaký recept, baví mě velmi jako vaření, takové jednoduché, nebo o minimalismu, protože celý život si myslím, že, nebo můj život si myslím, že je dobré směřovat k tomu, k té jednoduchosti ve všech směrech, ať už je to strava, to, co je kolem nás, to, co je v nás. Prostě všechno směřuju k té jednoduchosti. A i o tomhle je ten blog. Ivanko, může se stát, že některé naše divačky ti budou chtít napsat. Budou s tebou třeba chtít sdílet jejich životní příběh. Kam se na tebe můžou obrátit? Takže buď teda na ty stránky rajsiglova.cz, kde jsou všechny kontakty na mě, i pro klik na Facebook, nebo na mailovou adresu, která tam teda taky je. ivana.rajsiglova@post.cz. Když se ještě vrátíme k té tvé zkušenosti s Aničkou, co tě třeba zarazilo od okolí, nebo co by si od okolí víc jako vyžadovala nebo požadovala? S tím okolím to pro mě bylo těžké. Já jsem vlastně nějakou dobu nemohla ani vycházet z domu. A
Já jsem všude viděla teda těhotné ženy, všude, oni byli všude. A co mě to od toho okolí, já jsem potřebovala, možná ani spíš jen takové jako, Ivo, co bys potřebovala. Ale právě, že to okolí, já si myslím, že oni, i to pro to okolí je to těžké, ono neví, jak reagovat. Takže jsem slyšela takové jako, co mě tak jako hodně utkvilo v té hlavě, zatřesení se mnou a Ivo, co se stalo? Jo, tak to bylo takové necitlivé to pro mě, nebo jsem řešila s dětmi nějakou situaci a pán říká, tak ještě tu holčičku by to chtělo. Tak to bylo takové, jako nevěděl, samozřejmě nevěděl. Asi takové, já bych jenom potřebovala za sebe, že co potřebuješ, s čím ti můžu pomoct. A neslyšet třeba, však máš dvě zdravé děti. To tenkrát jako, teď je, ano, teď to dokážu říct, však mám dvě zdravé děti. Ale tenkrát jsem to nechtěla slyšet. Musela si k tomu dozrát. Mm-hmm. Takže opravdu, mám takové jako, co potřebuješ, ano, jsem tady. Takže od okolí víc empatie, jenže na druhou stranu oni třeba nevěděli, co ty prožíváš. Já nevím, jestli jsme to na začátku už zmiňovali, ale co se v tobě odehrávalo? Co se ve mně odehrávalo? Teda proběhly tam různé ty emoce od toho nepřijetí sebe, okolí a podobně, ale ve mně byla ta psychická bolest byla tak velká, já se toho jako... To nešlo z té hlavy dostat pryč, ale ona přecházela úplně totálně do fyzické bolesti. Já teda mě se všechno jako ukládá, veškeré ty emoce, to mám vždycky v břiše a já cítila tak velké bolesti a měla pocit, že mi rvou zažila vnitřnosti. To byla tak obrovská bolest. A já jsem se tenkrát opravdu reálně i válala po zemi tou bolestí a nemohla jsem vstát. Nemohla jsem ráno ani z postele vstát. Ta bolest byla tak neskutečná. Ale byla tam vidina těch dětí, jako těch, co mám, těch zdravých dětí. Ale tohle bych nikomu nepřála. A co? Vlastně ta bolest byla, to byly hodinové bolesti, opravdu hodinové. A pak tam bylo kousek, jako klidu. A to se postupně jako zvětšovalo. Jo, ta mezera toho klidu se zvětšovala a zvětšovala. A teď už tam ta bolest vlastně už dlouho, už měsíce tam není. Jo, takže postupně jsem si přicházela do toho klidu, do té svobody tady z toho. Takže to chce čas. Chce to čas. Chce to chtít. Rozhodnout se. To tam fakt za mě je jako důležité. Se v tom už jako... Ano, utápila jsem se v tom. Jo, taky jsem se k tomu vracela. Byla jsem v té oběti hodně, hodně dlouho. Ale fakt to rozhodnutí nebýt v té oběti. No teď jsem vědomá toho, že to může pomoct dalším ženám a to je můj směr. Asi to nejde přeskočit, tu bolest. Mm-mm. Je to potřeba fakt jako projít ty fáze. Samozřejmě každá žena je jiná, u někoho to může trvat kratší dobu, u někoho delší, myslím, že to nejde přeskočit. Já si myslím, že to je i normální průběh toho, jak to probíhá. Prožít si toho prožití. Je ještě něco, co bys si chtěla divákům na závěr říct? Aby se měli rádi. Aby víc z toho přemýšlení z té hlavy šli do srdce. Aby tvořili, žili srdcem. My ti děkujeme za sdílení, za obrovskou odvahu, se kterou jsi sem přišla. A za to, že jsi překonala všechny věci, které ti stály v cestě. Děkujeme a děkujeme i divákům, že jste se dodívali až sem a že nás sledujete. Tak zase někdy příště na viděnou. Naschledanou.